Dobrý večer, já vás tady vítám. Jsme teď v Poličce, nebo jak se to jmenuje? Pomezí u Poličky. Pomezí u Poličky, vlastně jsme navštívili Iva. A jsme tady proto, že Ivo je jeden z těch, který pracuje s vědomím, pracuje s lidma a pracuje i s takovými jako zvláštníma věcma, které trošku překračují hranici tohohle světa. A jedna z těch věcí je, že vlastně Ivo rozhrne uhlí a prostě zve lidi k tomu, aby přesto přešli a většinou se jim to povede, že se nespálej, že jo? Většinou. Je tam velká úspěšnost, asi jo. Úspěšnost je velká. A já teď dělám srandu, ale Ivo je vlastně pozvaný taky na ten velký mužský sraz, který vlastně společně pořádáme, kde s chlapama budeme dělat určitý věci, kterým budou měnit vědomí, měli by jim změnit život a mělo by to jít docela do hloubky. Budou tam techniky na posílení toho mužského vědomí, protože co já si hodně v současné době všímám, a možná to budeš i k tomu mít co říct ty, je, že naše mužská populace je v současné době taková jako na útlumu. Že ženy jsou prostě na vzestupu a v současné době ženy mnohem víc jakoby dokážou reagovat správně na ten svět a my muži tak jako končíme v určitých prostě zájmech, jo? Že jako jezdíme rychle autem nebo skáčeme padákem, lezeme někde. Ale všechno to jsou takové určitě jako pseudo věci na ten svět, zatímco ženy dneska už opravdu se rozhodly, že začnou věci jako měnit a dělat dohloubky a opravdu studujou. Spousta žen dělá dneska jogu, tai chi, zajímají se o stravu a hlavně se jakoby zajímají na tom vnitřním vývoji a je to vidět v těch rodinách. A musím říct, že spousta jako párů přichází k nám na kurz, jo, který vedeme s Denisou, ty párový, a ty ženy říkají, my máme chlapskou polaritu a on má tu ženskou polaritu. On je takový jemný a citlivý a ztracený a tak jako hledá různě a vlastně jako ani neví ten muž. Jo. A prostě je to takový, že většinou ty matky jsou ještě jakoby silnější v těch rodech prostě než ty otci, kteří jsou takový určitě jako sestřelený prostě z toho komunismu a ze všech těch věcí, které tam byly. A je to taková trošku těžká doba pro ty muže, takže to je jedna z věcí, proč vlastně pořádáme i tenhle ten seminář jenom pro muže, aby se vlastně zvedlo určitým způsobem to chlapské vědomí do toho, co jsme původně byli, co jsme v těch kmenech byli, že jsme byli ty ochránci, byli jsme ty, kteří vedli, ty, kteří spontánně vedli, kdy ta žena spontánně se dostávala do té submisivity, že to nebylo jako hraný prostě. A to jsou právě věci, které já bych chtěl dodat v tomhle tom semináři. A pozval jsem si Iva, který právě dokáže dělat takový jako zajímavý kouzla a vlastně taky trošku jako šamaníš, že jo, tyhle ty věci. A co ti k tomu napadá, že jsem teď takhle jako začal, děláš takový vítek? No já se jako fakt souhlasím. Já mám trošku výhodu v tom, že ke mně na ty semináře chodí tak většinou půl na půl chlapí a ženský, jo. Což na těch seberozvojových seminářích většinou bývá víc ženské. No. Takže asi ta možnost jako překonání toho nepřekonatelného ty chlapy fakt láká. Jo. A já jsem ale zase na druhou stranu hrozně zvědavý na ten srazu z těch chlapů, protože to bude první seminář, že budou jenom chlapy. Jo. Takže jsem zvědavý na tu energii. Ale jinak samozřejmě souhlasím s tím, že ty chlapi se tak jako teď hledají a já mám pocit, že je to tím, že vlastně ztrácej tu potřebnou roli v životě, kdy ještě, já nevím, před nějakými 50 lety ty ženský prostě potřebovali ty chlapy, aby je živil, když mají ty děti, aby dělal takový ty mužský práce a dneska vlastně se ženský uživí na takový mužský práce, si někoho najmou. Mají auto, dojedou si auto, kam chtěj. Takže de facto vlastně ty ženský ty chlapy moc nepotřebujou. V těchto těch přirozených věcech, že jo? A takže si vlastně hledáme jakoby nový způsoby, jak se vlastně ukázat, že jo? Tak. A ono to ale zase zpátky právě působí na ty chlapy, že vlastně neví teda, kde je to jejich místo teď. A takže proč dělám ty uhlíky? Já je hlavně chci dělat vždycky v přírodě někde, protože to je taky věc, která většině lidí chybí. A protože, jak jsi už říkal, že nějak dělám takové ty šamanské věci, tak já jsem se k tomu vlastně dostal úplně původně přes muziku. Já jsem vlastně se muzice hodně věnoval, teda pasivně, hodně jsem poslouchal. A dostal jsem se vlastně k muzice přírodních národů, u které jsem se vlastně uvědomil, jak dokáže měnit vědomí. A samozřejmě bubnování, didgeridoo,
fujaru taky jsem si pořídil. A tím jsem se vlastně dostal k těm šamanským technikám, kterým jsem se hodně věnoval. A zjistil jsem, že to fakt má sílu a že nás to vrací k té původní prapodstatě. A taky tomu vědomí, že fakt jsme součást přírody, že se nemůžeme oddělit, což třeba v těch městech hodně v těch lidech je. Překvapuje mě, jak třeba spousta lidí vnímá les jako nepřátelský prostředí, protože jsou tam nebezpečný, jo. Prostě jsou tam klíšťata, mrvenci a tak. No, jsou tam i stíny a srnky. My jsme teď měli ten Vision Quest chlapský. No. A tam jdou chlapi, kterým je 40 a říkají, já jsem poprvý spal v lese. Tyhle. My jsme jako na to koukali, říkám, to mě nikdo nemůže, já jsem spal poprvé lese v 6 letech, že jo. A prostě oni říkali, mají strach z těch stínů, jakože, no, tyhle, já jsem vůbec nevěděl, co to je, ty to tam chrochtalo, prostě praskalo, jasný. Že na mě zautočí jelen. Já jsem říkal, ty vole, jelen, a tebe v životě nezautočí, prostě. Hele, to já mám jako strašný štěstí, že jsem vlastně zažil obnovení skauta. Jo, a já pioníra. 70. let. A ono to pak přišlo do pioníra se stejnýma vedoucíma, takže to bylo fakt hrozně fajn. A my jsme tam dělali takové věci, které si dneska nedovu představit, že nás seřadili od nejmenšího k největšímu. V noci nás samozřejmě zbudili, že jo, půlnoci, všichni rozespali. A ty jsme udělali hada a na konci šli ty nejmenší a tak asi 20 minut jsme chodili po lese a teď oni začali ty nejmenší pouštět, jako vraťte se do tábora. No a já už jsem byl teda větší, takže my už jsme chodili asi 2 hodiny po lese, já jsem absolutně netušil, kde jsem. A když mě pustili, tak jsem, jako to bylo v takovém tom mladým hustým lese, kde jsou ty větvičky, takhle mě to šlehalo do těch očí, tak jsem si říkal, no tak to ne teda, tak jsem si lehl na zem a říkal jsem si, vyspím se, že bylo to v létě, tak se začalo rozednívat, tenkrát nebyl ještě letní čas, tuším, takže bylo nějak kolem 4. hodiny už vidět. No tak jsem vylezl ven, došel jsem na cestu, věděl jsem, na které cestě jsem, ale nevěděl jsem, z které strany jsem přišel, takže jsem nevěděl, jestli mám jít doleva nebo doprava. Ale obě cesty jsem znal, akorát jsem věděl, že když zvolím správně, tak půjdu asi 30 minut a když zvolím blbě, tak 2 hodiny. Tak jsem zvolil blbě, ale přišel jsem do tábora asi v 7 ráno a on mě nikdo nehledal. Prostě oni čekali, že se snad do oběda jako vrátí a všichni se teda vrátili. Já si nedovedu představit, že by to dneska někdo udělal, ale byla to úžasná škola. A takže jsem se tam taky naučil zatloukat hřebíky a řezat pilou a občas se teda někdo sekl do hlavy nebo do kolene, ale všichni jsme to přežili. A to vlastně byly jenom jako fakt pro kluky tábory, což bylo bezvadný. Jo, ty jsi byl vlastně ve scoutu, to jsme asi byl pro tohle. Já byl, jak byl v tom pioníru, tak bychom tam měli jako vy obojí, že jo. No. Ale to jsou přesně věci, lezení po stromě, prostě. Přesně nás taky takhle vypouštěli. No. Si pamatuju, že nás odvezli autem úplně někam, protože my už jsme byli jako větší tohle, na tuhle hru a nás odvezli. A teď se jako dorátit zpátky, to bylo jako sranda, no. Takže já jako jsem ten vztah k té přírodě a tady k těm věcem v přírodě fakt měl už od dětství. A pak jsem teda vystudoval lesní inženýrství, který jsem ale v podstatě nikdy moc nedělal a začal jsem se věnovat počítačům. No a to už pak jako přišla revoluce a já jsem se dostal ke knize, která se jmenuje Mnoho životů, mnoho mistrů. A tam jsem se poprvé dočetl o nějakých minulých životech a tak a to pro mě bylo docela zajímavé zjištění. Pak se u nás objevil shodou okolností, které nebudu popisovat, náhodou, jeden Holanďan, který je jasnovidný, a což mě tak jako předvedl, prostě tak mimochodem, a to nás jako hodně se ženou zaujalo, takže jsme jako celý noci s ním mluvili a já už jsem, že žena neuměla anglicky, tak jsem překládal, a když už jsem nemohl, tak on říkal, hele, tak ať Eva mluví česky a budeš překládat jenom ty odpovědi. Takže ona mluvila česky, on samozřejmě neumí ani slovo česky, ale prostě odpovídá na to, na co ona se ho ptala česky, anglicky, a já jsem jí to překládal. No a to už byly fakt takové věci, jsem si říkal, ty vole, tak jako, no to už asi není úplně tak, jak nám to říkali v té škole. Ne? No, jaký okvízáš, přesně, no. Přesně, jo. A najednou ti znejistí celý ten svět a ty začneš si říkat, jo, co to starý je, se může komplexně zahodit, ale no, to nový ještě nefunguje. Tak, prostě, tak. No. To je ta změna paradigmatu, o kterým já třeba mluvím i na svých kurzech, že fakt je možná dobrý se podívat na ty věci, že fungují jinak, než nám říkají ve škole. No a pak jsem se prostě zase shodou okolností dostal jednak ty hlubinné terapii, kterou dělám do dneška. A pak jsem se dostal na kurz chození po žavým uhlí. A já jsem v té době už měl jako individuální klienty a říkal jsem si, jako, že bych chtěl dělat
něco se skupinama, to se bavíme v roce 98, takže minulé tisíciletí. A když jsem prostě poprvé přišel přes ty uhlíky, tak jsem to věděl. Jo. Jo, to bylo na podzim a já jsem věděl, jo, tohle to je ono. No a tak se to tak jako vždycky, když jsou věci tak, jak mají, tak se to tak poskládalo, že jsem našel si, kde to budu dělat. Mimochodem do dneška tam to dělám, tady kousek v Telecím na HNC, no u skautu. Program jsem si nějak poskládal z těch věcí, které jsem zažil na těch různých kurzech. Vaření jsem si tam zajistil a přihlásilo se 40 lidí. Mm-hmm. A teď já jsem jako občas přestával moc jako spát v noci, protože jsem si říkal, ty vole, tak ty si jako jednou přejdeš přes ty uhlíky. A chceš jako to povedeš dál jako dělat. Povedeš 40 lidí. Ale já ti úplně rozumím, to je, ale já když jsem to jde ze srdce. Věděl, no přesně, tak, jo, prostě tak vždycky, tak, jsem prostě, si, ano, no. Vždycky jsem si vzpomněl na ten pocit, který jsem měl, když jsem přešel a říkal jsem si, no tak jo, no tak prostě, tak to mám dělat, no tak ono to prostě nějak dopadne. Ty jsi ale neměl ani jinou možnost, protože jako ne. Když tě ten vesmír někam jako něco naplánuje, tak to je stejný, přesně. Já to mám úplně stejný, prostě jak ne. Jsem přijel na ty tantrické kurzy, že jo, tak prostě já jsem jako věděl, že to musím dělat, i když ten Hocken prostě říkal, to nemůžeš dělat, je 23 lety, nemá žádný zkušenosti. Jasně, jo, ale on vůbec neví, co bylo vlastně předtím a že to vlastně totálně zapadalo, no, jo, nám oběma vlastně do toho systému, že to vedení a ta práce s těma lidma, s tím vědomím, tam takhle zapadla prostě a najednou to bylo. No, takže prostě to dopadlo dobře a od té doby to pořádám několikrát do roka, tak počítám 10 000 lidí se mnou přišlo přes ty uhlíky. Ne na těch otevřených kurzech, ale i pro firmy, kde samozřejmě ten program musí být jiný, že jo, prostě nemůžu přijít se šamanskýma technikama, které jdou fakt hodně na dřeň do firmy, která je řízená takovým tím korporátním způsobem. Ale já totiž tu techniku miluju v tom, že je pravdivá. Ty uhlíky prostě mají 500 stupňů, jdeš po nich svýma nohama a jako nemůžeš se z toho vykecat. No jasně. Prostě... A pokaždý je to trochu nový, pokaždý vždycky, ale vždycky, když to jdeš stokrát, vždycky, tak stejně ano, se bojím prostě. Já se taky bojím vždycky. Jo? Já když jsem to jednou dělal blbě sám, prostě jsem to dělal jako show, tak jsem se spálil tak, že jsem 2 měsíce nemohl chodit bosky. Mm-hmm. Jsem měl nohu jeden puchejř. A takže vím, jako, jak to pálí, když se člověk fakt spálí blbě, jo? Mm-hmm. Ale vždycky si říkám, že to stojí za to. No a pak se tak člověk nadechne a vydechne a udělá ty první kroky. No a to se vracím k tomu, co jako v podstatě máme společného. A protože jak v tantře, tak v tom šamanismu se pracuje s dechem, s hlasem a pohybem. To jsou prostě základní věci, které máme všichni a je to vlastně strašně jednoduchý a nemá smysl tom hledat nějaké složitosti. No jo, jenomže ta jednoduchost, to není tak jako, že když si to jako sám rozhodneš, že půjdeš doma před zrcadlem, si pustíš hudbu a začneš něco jako dělat, tak jsi třeba na 50%. Ani ne, možná. Ale moje zkušenost je, že všechny ty takzvané tajné techniky, jak se to jako kdysi říkalo, tak byly tajné, protože ty si potřeboval někoho slyšet, jak dechá, protože dech řídíme, že jo, sluchem. A potřeboval si někoho vidět, jak se u toho pohybuje. To nebylo o něčem speciálním, že by si u toho umřel nebo něco takového, jak se to jako popisuje ty techniky. Ale je to jenom o tom, že ty potřebuješ to přímé předání někoho, kdo už ten zážitek prostě v tom těle má. A podle mě to je to, jak se jako děti učíme, jo? Prostě jeden od druhého a od rodičů a kopírujeme jakoby vlastně toho druhého. Takže v podstatě my potřebujeme někoho vždycky před těma velkýma věcma, aby nám to někdo jako ukázal. Hele, víš, o čem to je? Ono to není prostě v té společnosti. No není. Je to totiž o tom, že ty potřebuješ vidět, že to někdo dokáže. Jo. Abys tomu uvěřil, že ty teda můžeš taky. Jo. A pak je tam ještě hrozně důležitá věc, ta skupina. Jo. Ta podpora té skupiny a ta atmosféra a sám to znáš, že když někdo začne prostě třeba si tam zařve nebo něco, tak najednou i ty ostatní dokážou ty emoce uvolnit tím, že si prostě zařvou a když prostě cítí, že tam někdo prostě jde do nějakého procesu a začne tam nějak jako něco se dít, tak si to vlastně pustíš taky. Já jsem to zažil, to nevím teda, jestli pak nevystřihneme, ale to je jedno. Na holotropním dýchání, když jsem byl úplně poprvé, to bylo tak, to je 20 let asi, no jo. Tereska ještě nebyla na světě, takže to je více jak 20 let. A já jsem v tom prvním kole vlastně sitroval, takže jsem jako nadýchal a teď jsem tam opatroval toho svého kolegu a viděl jsem, co se tam děje a jsem dostal tak příšerný strach.
Ale úplně fakt hrozně, já jsem celou noc nespal, protože tam ty lidi tak různě, že jo, zvrací a dějou se ty věci se tam a, fakt, jo, a je to a hrozně zvláštní, no. Ale tam je to zvenku, je to mnohem horší, no přesně, než to, no, co ten člověk prožívá vevnitř, prostě, jo. No. To je právě, jako jak je v tom slovenském vtipu zvonkašku, jak vyzerá, tak fakt to vypadalo hrozně. A já jsem celou noc nespal, ale pak jsem vlastně, to je zase takové jako prozření, jsem si říkal, ty vole, tak jako kdyby ses tam posral uprostřed té místnosti, tak oni to po tobě uklidí, protože to je součást toho procesu. Jo. A najednou zažiješ úplně dokonalý osvobození v tom, že můžeš úplně cokoliv. Jo. Že nemusíš se ohlížet na nějaký konvence, na to, že se třeba jako nesmíš někomu dát facku, nebo... No jasně, jo. Jo, jako když by fakt šlo k nějakým násilí, tak oni tam jako udrží a můžeš vlastně do toho vložit tu energii a jít do toho s tou agresí. A můžeš vlastně úplně cokoliv. A to je zase pocit, který se ti v životě stane málo kdy. No ten, že jako ono to je úžasná věc, protože díky tomu, že oni vlastně ti tam dají toho člověka, který ti pomáhá, takže ty nemusíš, ta kontrola té mysli se může jako vypnout. Jo? To znamená, že ty můžeš dělat cokoliv tím tělem a můžeš naslouchat ty impulzy, které chodí z těla, což je velmi ženský, to je jako velmi nechlapský, protože my se pořád kontrolujeme, jakoby ta hlavní jakoby mužská složka toho našeho, a to máme i muži, i ženy, že jo, je ta kontrola prostě, je to vědomí nepohyblivý, prostě takový jako to sledující a jenom tam se, že jo, protože kdyby to bylo jako čistě mužská praxe tohle, tak tam budeme sedět a budeme v zenu, jo, nebudeme se pohybovat, ano. Ale v podstatě, co je budeme aspoň... kontrolovat dech. Přesně tak. Jo, a budeme pomaličičku dejchat, aby jsme se vůbec jakoby nerušili. Jo. A pak jsou ty praxe, které jsou pro tu naši část feminimní, ale to jsme i muži, a my ji potřebujeme. A potřebujeme pro tělo, potřebujeme pro duši, prostě potřebujeme pro to, aby jsme jako žili. A tam máme ty složky, že jo, toho vědomí, kde prostě nějakým způsobem se my pohybujeme. A to je velmi zúžený tím, čím seš víc ve městě a v tom světě, tak oni ti vlastně jakoby zakazujou být divný. Jo? Speciálně nesmíš mít emoce. A emoce jsou právě něco, co ti jako povoluje jít dovnitř, pomůže ti dělat divný věci, že jo? Lidi, když jsou nasraný, tak jako rozhazují rukama prostě a jedou prostě a dělají všechno, že jo. Zatímco, když seš v tom normálním světě, tak ty seš jako zmrzlej. Jo, tak jako zatuhlej a ta zamrzlost chodí i jako vlastně do té tvojí mysli a ty můžeš skrze to, že oni udělali takový zvláštní prostředí, kde jednak se chováš jako magor, to znamená, už si říkáš, já už pouštím všechno, přesně jak jsi to řekl ty, prostě i kdybych se vysral v té místnosti, tak je to jako v pořádku a je to úplně jedno, ale to je jenom princip, jako že ho tak já vím, že ty ho víš, já to říkám pro ně, jo. Jasně, no. A vlastně je tam ještě další věc, která je, že ty následuješ divný věci v tom těle, jo. To znamená, já jsem taky jako holotropní dýchání, z toho já vycházím, to byla jako jedna úplně, to byla moje první zkušenost nějaká s duchovným, přesně jak to popisuješ, že jo, ve skřidlech u Míry Kašpala, nejspíš asi jaký znáš. No, jo, jasně, a, no. A taky dělá vlastně oheň a všechny tyhle ty jakoby věci. Tak já jsem najednou, takhle se mi pohybovala ruka, prostě, jo, takhle mi jako začala dělat. A jsem říkal, ty ve, co to je, prostě. A on říkal, následuj to. Tak jsem, a najednou jsem se tam klátil, jsem tam lítal, prostě. A jsem si říkal, co to je? Přitom já jsem byl normální kluk, bylo mi nějaký 18, prostě. Vůbec jsem nechápal, 17 bylo, co to jako je v tom mým těle? A on mi vysvětlil, že to jsou vlastně jakoby potlačený emoce, nějaký jako zlosti, kterou jsem tam měl. A ping prostě a okamžitě nasrání na matku, nasrání na otce, že tam jakoby nebyly a ty věci jakoby jeli ven a už se to jakoby čistilo. A mně přijde, že právě díky tomu, že si jakoby dovolíme jako muži dělat ty zvláštní věci, tak se můžeme dostat do nějaké jakoby hloubky toho zdroje, jo? Toho, co způsobuje rozdíl mezi, dejme tomu, tebou a nějakým mladým klukem, protože ty se toho jako dotýkáš a umíš si k tomu sjet, jo? Protože jsi už zažil si něco, kde jsi se jako s tím spojil. Ne, že my jsme v tom byli furt, ne. Ale prostě, když potřebuješ, tak si vlezeš do ústraní, vlezeš si někam na stranu, sklidníš se a prostě dotkneš se nějaký svojí části, svojí mysli nebo něčeho vyššího, někdo by řekl prostě, jde se to nazvat jakkoliv, že jo. Někdo tomu říká Bůh, někdo tomu říká prostě něco jako hlubokýho v nás, že jo, nad já, pod já, a nevím, to je úplně jedno. A pro mě je to takový, že to je jasný. A tam jsem v úplným klidu a v hloubce a nabitej. A pokud jsem s tímhle spojený, tak žádná žena není dominantní v té chvíli. Prostě to je absolutně okamžitě jsou submisivní a jemný a otevřený. A i ten svět kolem je najednou, jako že ti to všechno jako zapadá, ne? Jak jsi to říkal, že si prostě objednal hájenku a tamhle to a všechno to jako chodilo vlastně tyhle ty věci. No.
Sorry, já se teď vlastně vracím k tomu tvýmu příběhu, že ho můžem dopovědět, že jsi byl u té hájenky a v podstatě vím, že ty jsi jeden z prvních, ne? Co to vlastně jako dělal tady v Čechách, že spousta z jejich hledbá, jak jsou všichni ty certifikovaný, že jo? Já jsem potom trochu pátral, někdy asi v 86. roce prý údajně přijeli, a to je tady taky kousek ve Žďárci u Skuči, je takový ašram, a tam snad nějaký Němci to dělali a tam byl Míra Kašpar. Jo. Ale bylo tam ještě víc lidí, o kterých úplně nevím. Jo. A já jsem vlastně poprvé chodil s Mírou Kašparem, ale ne ve skřidlech, ale na nesmění on dělal. Jo, nesmění, vím. A to byl vlastně ten přelom a dokonce to tam natáčela televize, takže jako můj první přechod už zaznamenali na televizi, myslím Prima, nebo už ani nevím. To byl nějaký pořád o takových těch divných věcech, o kterých se tady bavíme, a mimo jiné tam zařadili tohle. Takže mám to možná někde i v nějakém archivu. No a pak jsem to jako začal dělat. Já jako asi vím, že ještě tady to dělají nějaký Australani, zlatá mysl v rámci nějakých mentálních technik, ale to pak brzo skončilo, že to dělají někde mezi panelákama, myslím v Liberci. Takže určitě, samozřejmě Míra Kašpar to dělá díl jak já, ale jinak si myslím, že to dělám asi nejdíl. A myslím si, že jako první jsem tady, nebo jeden z prvních určitě začal dělat firemní kurzy. Super. A bubnování vlastně, víc, taky dělá, že jo? No tak já tu přípravu na to chození, to se dá dělat různě. Jo. Bo popiš to trošku, jak to jako funguje, jak to vlastně v té mysli funguje. Jakoby to, my jsme totiž včera natáčeli webinář, který vlastně už jste někteří jako viděli, pokud jste ho neviděli, tak se můžete pustit. Bylo to hodně o bubnování, o rytmech a vlastně o takovým tom mužským, jako o té mužské cestě, jo? Že jsme se bavili s chlapama, co jim to jakoby změnilo, vlastně to, že jsou s těma chlapama. Jo? A on tam právě jeden z nich mluvil o tom bubnu, že ten rytmus mu jakoby mění stav mysli. A Indiáni říkají, že buben je kůň, který tě zanese do jiných světů. Jo. A prakticky všechny šamanské kultury pracují, když ne s bubnem, tak aspoň s rytmem. Používají buben, chřestidla a ten takový ten jednoduchý až monotónní rytmus, který se hraje delší dobu, na který se soustředíš, ať už sám bubnuješ nebo posloucháš ten buben, tak to skutečně tě může dovést do změněného stavu vědomí. Vlastně podobné stavy zažíváš třeba i při poslechu technomuziky. Jo, tam ten daný rytmus. Ten tam prostě neustále stejný, vlastně až skoro nezajímavý rytmus, vlastně dokáže ten mozek tak jako posunout a prostě vnímáš jinak. Mm-hmm. A já to třeba využívám právě i před tím vlastním přechodem uhlíku, pokud to děláme tou šamanskou cestou, tak fakt rozdám ty bubny. Bubnujeme kolem ohně, ale ne, že bychom u toho seděli. Já používám právě ty šamanské bubny, protože ho můžeš držet v jedné ruce, v druhé ruce paličku. Můžeš u toho ječet, skákat, chodit. A spousta těch absolventů právě říká, že jo, to je ten vlastně okamžik, kdy se rozhodli, že do toho půjdou. Že přejdou přes ty uhlíky. A vlastně i během toho vlastního chození ty lidi bubnujou a vlastně podporují ty, kteří stojí na tom ručníku a teď si utírají ty nohy a mají udělat ten první krok. A to je hodně nepříjemný pocit, že fakt cítíš žár, který tady z toho grilu jde, tak ti jde na celé tělo. A potřebuješ prostě nějaký impuls a ty lidi ti ještě víc jako zabubnujou. A to ti pomůže opravdu přejít. Čili on to není jenom o tom bubnování, není to jenom o tom rytmu, ale je to i vlastně o tom, že ta skupina v tu chvíli, kdy seš na tom začátku, takže ti věnuje pozornost. Jo. Jo, že ti jako podpoří, oni tě vlastně přesně. Jako otevřou tu nějak tu cestu. Jako, ale já vždycky říkám, jako nesnažte se ty lidi přesvědčit, že mají jít. Jenom jim dejte tu pozornost a oni se rozhodnou, jestli půjdou nebo ne. Jo. Protože důležitý není, jestli půjdu nebo nepůjdu, ale udělat to rozhodnutí, za kterým si stojím. To jsem se ti zrovna chtěl teď zeptat, protože to je to, co jsem se naučil od tebe. Já jsem byl na té oslavě života tam a vlastně jo. Ty jsi tam dělal ty uhlíky a řekl si tam úžasnou věc, že u toho ohně není důležitý, jestli půjdeš nebo jestli nepůjdeš, ale jestli správně cítíš to rozhodnutí, že máš jít nebo ne. A musím říct, já jsem tehdy nešel. Ale týden předtím jsem někde jako byl a přešel jsem to asi 4x a najednou jsem vlastně jako, a ty jsi to tam řekl a já jsem jako, postavil jsem se tam před to a najednou já jsem necítil, že mám jít. To bylo tak revoluční, mě to tak pomohlo v životě, protože já najednou teď vím,
že do některých, a to je v plánech, jo, že fakt do toho nemám jít. Já mám stejný pocit, ty jsi mi fakt strašně si mi pomohl tehdy, kdy já jsem neposral mnoho projektů, protože prostě si nesu v sobě ten pocit toho, že jsem neměl přejít. Proběhlo celý toto a úplně na konci, když si tam najednou začal lejt ten olej prostě a takhle tam hořel plameny prostě a já jsem najednou cítil, že teď mám jít. Postavil jsem se, utřel jsem si nohy a udělal to punk a já jsem to přešel po druhý, po třetí prostě. To bylo úplně, to bylo tak úžasné, ještě jsem si jako chodil pomalu prostě, to bylo úplně jako wow, ještě ti hořej ty chlupy, prostě tě smrděj prostě, jo, to je, a ty si to tam ještě stříkal, jsi říkal, no teď ti budou trošku smrdět ty chlupy na té noze, a ještě jsi si z toho tak jako správně šamansky dělal srandu, což trošku tak jako jezdím raz po zádech, no, že vidět, ty jsi tam jinej. Jako, že teď tady sedíš a vypadáš jako dědeček Hříbeček, ale já si tě pamatuju vždycky, když seš tam v tom šamanským, tak je jak když by tě někdo jako přeinstaloval, jo? No, to je to tak. Máš jiný vědomí úplně, no. No jasně, no, ale to je právě proto, že tam pracuju s tou skupinou. Ono to je taky o tom, že, to znáš taky, ty, no, že prostě... Moje žena mi to vždycky říká, doma seš hroznej a na skupině tě miluju, ty. Doma tě vůbec nechci, ty, jsi strašný, že se z toho rozejít. Ano. A když někde sedím na skupině, tak ježiš, já tě miluju, já tě mám tak ráda, ty, jsi tak úžasný. Ano, tak já si povedu doma skupiny, pozvu nějaký lidi, ty, do kuchyně a budu před nima jíst, ty. No, tak to je jedna věc, jo. Ale druhá věc je, že zase to je taková jako odpovědnost za ty lidi v tom smyslu, že jakmile jim tam otvíráš to vědomí, nebo oni si ho otvírají, ne? Že do hloubky mnohem víc, no. Tak fakt musíš držet i energeticky ten prostor, no, protože... Aby se ti nikdo nerozpál, aby se to musím, všechny tak. Sleduješ, to úplně cítíš, že? Jako a tamhle ten nějaký divný, tak si ho trošku jako já to cítím i na těle jako kolikrát, jo, že třeba jako ty mě to tam otočí, já hodně vidím, no, já jsem hodně, já bych mohl si, že ty jsi víc jako tělesnej a já tomu jako vidění, já to jako vidím, najednou mi ten člověk vystoupí a je prostě jako zvláštní a já tam buď pošlu asistenta, že, který se prostě o něj postará, nebo když to nejde, tak tam jdu. Já to mám i hodně jako o záměru, jo? Že prostě fakt jdu do toho s tím záměrem, že pokud má někdo vlítnout do procesu, tak bude jeden, a když ho zvládnu, tak bude druhej. Jo. A fakt to funguje, to jsem se zase naučil třeba na hlubinné terapii, jakože fakt musí mít člověk jít do toho s tím záměrem. Že si to tak pouštíš. Že si to prostě tak jako naplánuješ. Ale jo, jsi v tom procesu, jsi v tom otevření a pak to prostě takhle funguje, no. No takže to je taková ta příprava, ta šamanská, že pro firmy většinou nebubnuju. Já jsem zjistil, že ty lidi si tam z toho dělají spíš tak jako srandu. Jo. A že to není úplně dobrá příprava, tak spíš používám nějakou muziku, dělám s nima ohnivou meditaci, kterou budem dělat taky na zůstejma chlapama. A už to samo o sobě si myslím, že je pro ně jako dost hustá polívka v tom korporátním prostředí. Takže je připravuju takhle. Ale zase s nima třeba dělám ohýbání lžiček. No, na co jsem chtěl. To vlastně budeme možná dělat. My bychom to tam taky měli dělat. No. Což je taková fakt dobrá technika. A uvědomit si, jestli skutečně jsem schopný 100% pozornosti věnovat jedné věci. Jo. To si myslím, že taky dneska ty mladí lidi jsou vychovaný v takovém jakoby těkání. Přesně. Ono to není úplně špatně, já to nechci odsuzovat. Oni zase jsou schopni získat spoustu informací a se spoustou lidí komunikovat, udržovat vztahy, ale nenaučí se jako to vypnout a soustředit se na jednu věc, což je zase ale typicky mužská věc. Jo? Mm-hmm. Prostě mít ten záměr a dělat fakt jenom jednu věc a na 100%. A zajímavý se ukazuje, že to vůbec zase není o nějaké síle, i když nehraju si na to, že prostě děláme nějaký kouzlo, je to fakt o tom, že zapojíš tu fyzickou sílu. Ale když do toho úkonu... No to bys úkonu, to musel dělat takhle, že jo? Jako tak, v Matrixu, víc? Žádná tak, žice není, že jo? Jasně. No. Takže oni to tam jako odíbají, ale je to o tom zaměření té pozornosti. A vůbec to není o tom, jestli máš 100 kilo, nebo jsi ženská, která se převlíkne za bičem. Prostě je to jenom o tom dát tomu tu pozornost, že tu sílu máme všichni. Ale když tomu nevěnuju tu 100% pozornost, tak to prostě nevohnu. No já tam dělám vlastně podobné techniky, které jsou o tom z aikida. Jo? Neprolomitelná paže prostě, že ti třeba visí 3-4 chlapy na té paži a ty máš v podstatě jako uvolněnou. Ne, že by tam ty svaly nebyly zapojeny, ale normálně bys byl zatlej, takhle by si je držel, musel by se být Rambo, ale tam i normální kluci prostě si jako představí, jenom že jim teče ta energie a oni to všichni.
To je na tom to super, že tyhle ty jakoby jednoduchý věci ti dokážou každému, že existuje energie. Ukazuju tam, že jenom tím způsobem, jakým vydechneš, seš najednou těžší. On tě prostě nezvedne ten bodek. On tě zvedne, že jo? Ty tě jako zarve, anebo si blbě vydechneš. Ale je tam to, že je tam najednou změna té váhy. Anebo tě chce někdo posunout a ty najednou seš neposunutelný jenom tím, že svůj mysl zaměříš na to, že máš kořeny do země. Jo? A to jsou přesně věci, které mě jako velmi jako baví předávat lidem, kteří jsou přesně jakoby na tom přechodu. A to je podle mě ten seminář, jakoby je hodně jako pro lidi, kteří jsou na tom přechodu a vlastně jakoby hledají něco. A ten přechod pro uhlí byl mnou teda zvolený i z tomuhle, že vlastně Ivo tam bude dělat takový rituál prostě, takový jako přechodu, kdy vlastně jakoby přejdeš z něčeho starého, co můžeš pustit do něčeho jakoby novýho, že tam bude takováhle jako jedna hezká věc, plus tam budou vlastně ty žičky a další věci. Že mně přijde, že to je přesně něco pro ty, kteří potřebujou něco v životě jako změnit, pustit, prostě jako přejít do dalšího levelu, prostě nějak se jako očistit, jo? To se vlastně dostáváme k tomu, proč dělat takovou šílenou blbost, takovou chodbu, že by mohli, že jo? Jako proč? No, je to vlastně o tom, o čem mluvíš, ten je to nějaký rituál, který je starý asi tisíce let, a chodí se po uhlí různě, v Japonsku, v hinduistických komunitách, na Bali, dokonce na Tahiti se chodí jako po rozehřátých kamenech, což je teda fakt jako docela hustý level, jo. A na Bali se zase dělají fakt takový tance nádherný, v kokosovým hábitku a válej se v tom, což je úplně neuvěřitelné, protože to nezačne hořet, protože to jsou suchý ty listy, jo. Aha. Jo, to je, nějak to souvisí s tím hymnem o Hanumanovi, ale to odbočujem. I v Evropě se chodí, takže to není úplně daleko a chodí se dokonce po žavým uhlí v rámci křesťanských svátků. Aha. Chodí se v Bulharsku, tam se jim říká Nestinarové a dneska se to dá absolvovat i v rámci nějakých turistických výletů. Ale co se třeba už moc neví, tak i v Srbsku, takže celá ta oblast vlastně Makedonie, Srbsko, Bulharsko, tam vlastně vytáhnou z toho kostela ty ikony pravoslavné a hraje balkánská dechovka a před kostelem rozhrnou oheň a vlastně s těma ikonama takhle tančejí a běhají po tom uhlí. Takže to není zase taková exotika a pravděpodobně i na našem území se kdysi takové rituály vlastně dělali přirozeně. A je to vlastně rituál, který slouží, jak jsi říkal, právě k tomu oddělení. Jako doteď to bylo nějak, a odteď se ten můj život bude odvíjet jinak a vlastně do toho nového života projdu přes tu bránu z těch uhlíků. Mm-hmm. Jo? Čili je to jeden z přechodových rituálů, který se dělají v nějakém významném období, kdy se nějak jako hodně mění můj život. A tak já dělám i takový jako třeba motivační semináře, nějaké hledání vize a tam vlastně zase přecházíme přes ty uhlíky s tím, že jsou to první kroky za uskutečněním té vize. Jo? Jo. Takže a zase mám prostě ty zpětné vazby, že fakt ty lidi dělají svůj život na před uhlíkama a po uhlíkách. Ne snad jako, že už by třeba nemohli chodit, ale opravdu se jim ten život změní a začnou prostě si jim do toho života chodit nové věci a začnou věci dělat jinak a prostě se to změní. No my to vlastně budeme používat úplně stejně tam, protože ty přejdeš, jakoby zanecháš za sebou ten starý život, přejdeš přes to. A vlastně ten zbytek toho semináře je jednak o tom najít jako vlastně jakoby tu svoji sílu a najít tam tu vizi. Jo? A pak poslední den je muž a sex, takže už jakoby, jak to jako využít, jo? Jak si jako vlastně pořádně zaprcat s tím světem. Jo? To je to, co... A nenechat se sebou vymrdávat. A nenechat se sebou vymrdávat. No, my to budeme pouštět večer, takže to asi půjde. Ale čeština je nádherná, mě se hrozně osvědčuje poslouchat lidi, zvlášť v těch terapiích, a oni na sebe řeknou úplně všechno. Jo. To je, a já vždycky jenom říkám, můžete zopakovat to poslední větu? To přesně, fakt je to úžasný. My jsme teď vymýšleli na jednom mužském semináři takové jako zvláštní slova a jedna z nich byla mrtvola, takže jako, že vlastně jsem říkala mrtvola, že jo. Tak se ještě vymyslel pár dalších, ale ne. To úplně nesouvisí tady s tím. Ale fakt je čeština úžasná, to mě baví hrozně. Ne? Každopádně já jsem vlastně jakoby moc rád, že jsme tady a že tady máme vlastně ten vohýnek a tyhle ty věci a udělali jsme to sválně, protože chci navázat na to, jak jsi říkal, že mužům chybí přirozenost. A ta přirozenost v té přírodě, a to je to, proč spousta lidí jde třeba na Saharu,
jo, a jdou, jdou tam prostě jako cestovat s nějakým beduínem a nebo si prostě zaplatí nějaký vejlet prostě do Himalájí a tam pak cestujou. Ale ono nemusíš prostě to chodit jako daleko. No to víme my, protože víme, že český lesy jsou jako opravdu silný sami o sobě. Tady je ohromná moudrost. Hele, já si myslím, že to není úplně náhoda, že jsme se narodili tady a že bychom měli fakt využívat věci, které máme tady. Všechno tady přesně. Prostě bylo. Slovani ty, sami o sobě, sexuální národ. Ty kultury tady prostě byly. A já třeba úplně nemusím, nebo mám dost problém s těma lidma, kteří jezdí, já nevím, do Jižní Ameriky, do Paralesu, tam si dají ayahuasku. A odjíždějí zase jakože osvícený. Ty jsi zrovna trefil našeho kameramana, tam takhle jezdí. Jako já to nikomu nezakazuju, nebo ať si to každý rozhodne sám, ale já osobně s tím mám problém v tom, že my vlastně drancujeme tu jejich kulturu. No, ona už tam moc není, no. My jak jsme se bavili vlastně s tím jedním šamanem, a ta ayahuasca už tam, že už tam nejsou prostě moc. A ta stará, ta stoletá ayahuasca už tam vlastně moc není ani. Je to durmán, hlavně se do toho míchá takový různý sračky. A je to vlastně taková, já myslím, hele, já jsem že se o to mluvíš do toho zajímal. No. Ono to není jenom o té ayahuasce, jako fakt se to normálně i míchá, a pokud přesně, není úplně stará. Ale jako mě spíš si říkám fakt, když už jsem se narodil tady a ono zase s těma Slovanama bych to nepřeháněl, protože tady se prohnalo tolik různých ras, že těch slovanských jako už moc nezbylo těch genů, no. Ale jako byli tady a něco tady zanechali a určitě. Víš, co říká můj táta? Že my jsme tak úžasný národ, jako Češi, protože přes nás přemrdali všechny armády. Přesně, prostě, ano, jo? To tak je. No. A úplně jako stovky, jako tisíce let prostě tady vždycky prošli ty nejlepší lidi těch států, protože to byly ty bojovníci v první linii, že jo? Jenomže víš co, zase my jsme ale takovej jako národ, který pak ty elity stejně vyhání, jo? Takže my jsme ty geny získali pak se zvíženem. A v historii fakt jako ty elity odešly, ale to jsme teď jako odběhli. Já tím sexy vrátit zpátky, že fakt si nemyslím, že notně musíme jezdit ať už na Saharu nebo já nevím kam, že jestli všech chceme třeba dělat Vision Quest, Tak fakt můžu jít tady do lesa a my jsme třeba v těch skautech jako takové zkoušky taky měli, jo? Že tři orlí pera vlastně musel 24 hodin vydržet. Mlčet. Bylo mlčení, pak bylo 24 hodin hledovka, jo. A pak bylo 24 hodin, byl pobyt v lese, ale musel jako vědět, co se děje vidět. Co se děje v táboře, ale nesměl tě nikdo najít. Že? Jo. Že musel fakt jako si něco v té přírodě jako najít, aby tě neviděl, prostě, musel se schovat, jo, musel tam samozřejmě nějaký přežít, jo, to jako musel si jít bez jídla, bez všeho, akorát myslím vodu jsme si mohli vzít. Takže ty zážitky změněného stavu vědomí tam můžeme mít a nemusíme prostě jezdit do víkam a právě to spojení s tou přírodou je strašně důležitý v tom, protože když se budeme bavit teda o čakrách, že jo, tak já mám pocit, že většina ty moderní populace má zablokovanou první, druhou čakru. Jo. Právě proto, že nejsme ve spojení s tou přirozeností. Se zemí a s přírodou, se vším prostě. Já vždycky říkám, že pouhými 2% genu se lišíme od šimpanze. Jo. A takže je hrozně důležitý jakoby přijmout tu svou zvířecí podstatu, což jako, ale to zvířecí pro mě není nic dehonestující. No jasně. Prostě jsem zvíře, jako tady ta kočka, která nevím, jestli bude v tom záběru, která tady proběhla, nebo prostě ty srny, které tady chodí s mláďatama. A vlastně lišíme se od nich jenom tím, že umíme vědomě pracovat s tím vědomím. Jo? To je ten rozdíl. Ale abychom to mohli dělat efektivně, tak musíme přijmout tu naši zvířecí podstatu i s tím sexem, i s tou agresivitou, i prostě s těma všema projevama. A tady se mě zase jako právě míchá dohromady a spojuje ten tantrický přístup a šamanský přístup, že je to vlastně jako hodně o jednom. No to jinak nejde, protože když děláš nějaký celostní dobrý přístup, tak nemůžeš vydělit sexualitu. Tak, přesně. A to je, proč já ji dělám. Protože, jako, že jo, samozřejmě baví se všechno, ale opravdu sexualita je nejsilnější zdroj transformace, protože tam se ty věci jako dějou. To samozřejmě myslím, tolik pracovat nebudem na tom mužském semináři. Budeme tam sice jako vysvětlovat nějaké ty věci, ale je to něco, s čím jako opravdu musíš a ta sexualita, to propojení vůbec jakoby s tou hmotou, prostě tam se tvoří, že jo. Jedině sexem může vzniknout další bytost, jo. Prostě přesně, to je hrozně jako zajímavá síla a i jakoby ona dokáže, když jako prostupuje tím tělem, se říká, to už jedno, jestli to nazýváš čakry, nebo jakkoliv, nebo centra, prostě dalo by se říct, čakra v překladu je centrum, prostě, jo, kolo, centrum.
tak normální člověku se to dá říct potřít tam a v určitých místech, tak když to prostě jako stoupá ta síla, tak ona má různý jako projevy prostě. Přesně no. Ale ona, ona vzniká dole v těch koulích a v té pánvi. To je zdroj. A když máme zatuhlou pánev a to je u většiny chlapů, je zatuhlá, protože prostě oni nedokážou takhle s ní pojívat. To já je učím na těch seminářích, aby se naučili pohybovat pánví a oni všichni jsou jak dřeváci. Jo? To je takovýhle pohyb. Jo? A ta síla tam prostě není. A ty jsou většinou vyprahlí, anebo prostě jedou hrozně z té hlavy a pak ten chlap vypadá jak rozhledna. Jo? Má jakhle tu hlavu a dívá se na ten svět a ještě se mu takhle třepe ruka, protože si ho prostě furt honí. Jo? Protože nemá prostě tu sílu tady dole, prostě v těch koulích, aby mohl opravdu penetrovat svýma myšlenkama, že? Což je jako obrazně řečeno, ten svět a ten z toho měl radost. Že? Jo? Že jinak je to takový nemastný, neslaný, nemám dost peněz, nejsem dost šťastný, nevím, co chci v životě. A to je proto, že ta sexualita je plejtvaná, není vedená správným způsobem a ta energie prostě nejde do toho našeho života tak, jak by měla jít prostě. Já bych to ještě možná doplnil o to, že my vlastně tu energii, tu sexuální, můžeme právě získávat tím kontaktem s tou zemí, jo, s tou přírodou. Aha. Že se tam vlastně jakoby nabíjíme do toho sexuálního centra a pak s tím můžeme dál pracovat. Jo. No hodně mužů říká, že když jdou na Vision Quest, no jasně, takže tam dochází k erekci prostě. No jasně. Že ta příroda je vzruší a oni přitom nejsou jako zoofilové nebo něco takového, ale je to prostě s tou přírodou prostě. No. Ono to není až tak úplně o tom sexu, že jo. No, tak sexuální energie je v principu tvořivá energie, že ta kundalíní je energie tvořivá a buď to ji teda využijeme na to, že teda tvoříme ty děti, anebo tvoříme něco, že jo. Spousta umělců, těch tvořivých, vlastně říká, že když tvoří, nevím, dělají sochu nebo malujou, takže ani nemají chuť na sex, protože vlastně tu energii transformují. A naopak, když jako nejsou v tom tvůrčím procesu, tak spousta těch umělců říká, že když nejsou v tom tvořivém procesu, tak naopak prostě by ten sex chtěli jako furt a pak to třeba nezvládnou, vy jste různý případy kulínský, opočenský a tak. Jo, to je vlastně nezvládnutá ta kundalíní, ta tvořivá energie. A když teda třeba úplně vědomě nepracuju s tou sexualitou a řekněme nějak jako, že vyplýtvám tu sexuální energii, tak ji můžu dobít právě v té přírodě. To chápu, no. Jo, takže tím spojováním a vracením se jakoby k té fakt té prapůvodní podstatě se vlastně nabíjím. A ono totiž, podle mě, je to i jakoby jednoduchý na té normálně lékařské nějaké prostě, dalo by se říct, nějakým pohledu, protože ty, když jdeš do té přírody, tak se ti úplně mění hormonální systém, protože prostě je už dokázaný dneska, že čich, jo, a to, jak to, co cítíme, tak prostě reagujeme na to, co je kolem. Zatímco ve městě se děje určitý jenom nějaký typ, jakoby puzení zvenku, nebo prostě na co musí vlastně to tělo reagovat. Jsme hodně ochráněni vlastně oblečením a takovýma věcma. A když do té přírody, tak ty vlastně najednou vnímáš za prvý jiný barvy, celý ten svět je takový měkčí, jo, není prostě to. Zároveň, když chodíš, takže to není rovný, což je další věc, to je ohromná změna pro ten celý aparát prostě. No hele, ona ta chůze sama o sobě je strašně jako nabíjející. Jo? My strašně málo chodíme, já si to teda uvědomuju, že v tom mám taky deficit. Jo? Že v té době, co tady bydlím na chalupě, tak já furt sedím v autě. Jo, to když jsme bydleli ve městě, tak se prostě chodilo. Do práce jsem chodil pěšky a všude jsem chodil pěšky, do třetího patra několikrát denně. Ale bylo to o asfaltu, jo? To je taky ale zase jako to bylo prostě, o tom asfaltu. No? Pravda je, že tady prostě vylezu a seš vlastně v přírodě, což to mě hrozně často baví. Často chodíš bos prostě, jo? To je, jako, to je prostě další věc, je, no? Jako ten kontakt s tou zemí, fakt na ty bosí nohy tě prostě nabíjí. Je no? To jako ohromný prostě, úplně to jako mění a vytváří to právě testosteron. Hodně testosteron, tenhle ten mužský hormon, který prostě nás jako chlapy prostě odděluje od toho ženského pohlaví a na druhou stranu u těch žen zase oxytocin a další prostě věci, které tam vznikají, že ona najednou jednodušejc může být jako propojená, ona si může dovolit to cítění, to jako ty Vision Questy nejsou jenom pro muže, ale to je i pro ženy prostě jako zajímavá věc prostě a hluboká. Jako ten pobyt v přírodě je prostě důležitý pro každýho. No a my právě to v přírodě mít bude to v Plasech, je to na úžasném místě, kde kolem teče říčka a vlastně bude se spát hodně jako venku, tak jako hodně propojení s tou přírodou, i ta skupina bude hodně probíhat venku, když počasí dovolí, tak to bude celý venku. Já jsem teď zažil úplně úžasný, ve 108 chlapů tam bylo v tom kruhu prostě a pouštěli jsme jenom bedny, jsme měli do údolí a valili jsme tam prostě.
Já bych jsme tam teď po víkendu dělal taky chození jo, na Kubasovce. Jo, jsme tam stáli a prostě ty chlapi prostě, to byli jako úplně normální chlapíci prostě. A já jsem jim říkal prostě pusť to skrz sebe, pusť tu sílu a propoj se s tím, co chceš dělat a hele, pošli a to do toho vesmíru. To byla jako náhoda nebo? Ne, to byla úplná náhoda, tak, přesně fakt, tak. Jo. To byla úplně náhoda, to bylo jako wow prostě. Jo. To bylo jako tak. I s těma lektorama, když se to spočetlo, 101 jich bylo a plus ještě ty pomocníky, že bylo 108, že? A to je moje buddhistické číslo. Tak to je posvátné číslo, no. To je jako velmi, velmi zajímavý. No. No. To mě zaujalo, no. Tak jsem říkal, že se na to musím zeptat, jestli těch 108 fakt. No. To si takhle sešlo. Ne, to tam bylo náhoda, někdo tam nepřišel, no. Někdo odjel na večeři někam, takže jo. Díky tomu, jak tam nebyl Zdeněk a tak, tak to prostě jako by takhle jako vyšlo, no. Pojď zapracovat na svoji vizi. Pojď najít to, proč jsi se v životě narodil. Vždycky mě překvapí, jak spojení mužů dokáže probudit jejich esenci, jejich sílu. Ať už jsou tam 15-letí nebo 75-letí muži, tak dohromady vytvářejí něco, co oživí tu jejich esenci a odjíždějí domů plně nabitý energií. A jejich ženy většinou říkají, kde jsi to byl, co to s tebou udělalo. Představte si místo, kde hoří oheň, kde bubnuje 100 bubnů, kde je 300 chlapů, všichni pařejí. Představte si místo, kde se ten oheň pak rozhrne a všichni přes něj přejdou. Pojď zažít něco, co vědci ještě nevysvětlili. Přejít bosou nohou po žhavým úlí. Pojď zažít trans 100 bubnů, 300 mužů, oheň. Představte si místo, kde budete pracovat na svoji vizi a představte si místo, kde je silná příroda a kde je chlapská soudržnost. Místo, kde můžete zažít něco, co jste ještě nikdy nezažili. Ve svých skupinách nejsem jenom já, kdo tam učí, ale ta skupina jako taková vytváří prostě tu určitou moudrost, hloubku a vášeň, která se pak předává do daných mužů a oni ví, co chtějí dělat ve svých životech, oni mají sílu a mají chuť měnit jejich život. Nejsilnější zážitek bylo to společenství těch chlapů. Bylo mi tedy ukázáno, co si, co ve sobě můžu rozvíjet a čeho si můžu chytit. A tím, jak se mám čeho chytit, tak vím, kudy mám jít a tam ta moje cesta povede. Máš pocit, že ti v životě něco chybí? Neumíš to pojmenovat? Cítíš to někde vzadu? Jenom skrze vlastní prožitek a práci s vlastním tělem na to můžeš přijít. Myslím, že Richard pretvára společnost k lepšej. Dokáže ty lidi vlastně posouvat tím správným směrem. Jenom jednu větu, kterou bych chtěl říct. A to je ta, že pokud někdo přemýšlí, že by se měl, tak ať nepřemýšlí a prostě přijede, protože to je skvělý. Je to prostě skvělý! Inspirovat se můžeš jedině od někoho, kdo je hustější než ty v těch věcech, které miluješ. Proč by měli přijet, Ivo? Vůbec. Co, no. Tam, co ty chlapy vlastně jako dostanou? Hele, já si myslím, že ty naší mužský skupině, myslím tím jako fakt těm chlapům u nás, hrozně chybí to, co ženský už mají a vybudovali si, a to je to setkávání třeba v mateřských centrech, jo. Nebo v těch různých kroužkách. My vlastně jako chlapy se možná setkáme někde na sportu, v hospodě, ale nesetkáváme se do té hloubky. Jo. Je to takový povrchní, no. No. Hmm. A myslím si, že právě takovýhle setkání nám může pomoct se podpořit navzájem. V tom jít do hloubky těch pocitů, možná strachu, nějakých temných částí, na který se bojíme jenom tak jako pohlídnout z dálky a myslím si, že tam právě budeme dělat techniky, které nám pomůžou nejen se na ně podívat, ale jít fakt jako do nich a přinést do nich světlo. Já jsem se zabýval dlouhodobu taky astrologií a jsem štír. Jo, ty děláš vlastně ty astrologické předpovědi pro ty porody. Ne, já, no, dělám. My takový, už to u tebe máme objednaný. A už to máte dokonce doma. No. Já jsem si říkal, že to je tvoje drá. No, ona se vůbec nehlásila, ale
prostě já si nemyslím, že bych měl dělat nějaké předpovědi, ale ta astrologie je taková zajímavá typologie a zrovna ty štíři, to je takový jako nejtemnější znamení. O štírech se říká, že ti znají věci, na které se ostatní jenom bojí pomyslet. A no, oni je žijou. Žijeme všichni. No, jo. Akorát jako je těžko to pojmenováváme a hlavně se tváříme, že to není naše. A já si právě myslím, že takováhle mužská skupina nám může pomoct otevřít třeba i to téma vztahu jako k ženám, k ženství, třeba i ke své ženské stránce, k tomu, co třeba i z pohledu tantry, a myslím si, že vlastně i z pohledu toho šamanského, žena je vlastně pro chlapy taková jako tak bezbřehá a neuchopitelná, že je vlastně v tom úplně nějakým základním až archetypálním pocitu vlastně strašně nebezpečná. Že vlastně někde... No jako bouře, že jo, jako moře, to je úplně přesně, stejný. Přesně, jo, jako no. Můžeme se v ní utopit, protože je jako naprosto prales, neuchopitelná, jako... pokaždý jiná, nepředvídatelná. Jako zrcadlová místnost třeba, jo, takový ten... Jo, to je, to je dobrý no. Příměr zrcadlová, myslím, že ona fakt nastavuje to zrcadlo, no, že jo. No. A jako fakt se někdy, jako je těžký podívat to zrcadlo. Když se otočí zpátky a jsi tam znova, vůbec nevíš jako kudy ven. Jako, je no. Málo lidí, kteří mě dovedou v životě nasrat, ale moje žena mezi ně rozhodně patří. Jo? Takže to tak prostě máme. A rozbrečet mě umí taky, jako. Jo. No, takže... Dvouma větama. No, jo, umí to dobře. Hele, to vlastně mě napadlo tuhle, já ještě je hrozně zábavný pozorovat mou dceru a jejího přítele, protože už jsem jako něco o těch věcech vím, že když jsem byl mladý, tak jsem nevěděl. A mě hrozně třeba, fakt jsem si uvědomil, jak ty ženský nás tak jako, nevím jestli úplně vědomně, možná podvědomně zkoušej. Jak nás no, zkoušej jako vědomě vyhodit... Vědomně i podvědomně, v obojí je to tam. Jo, z té rovnováhy, jo, že ten mužský princip jako je ten jasný, že v tantře se říká, že to je jasný sloup, vědomí ten muž, tak my jsme jako v tom vědomí. Chci tohle, tak to bude. Hele, to ani ne, to stačí jenom takový jako jednoduchý dotaz. Jo. Když se koukáme na televizi, nebo na něco jsem soustředěný, a teď něco řekne a já slyším jenom ten konec, tak jako nic, nereaguju a pak ještě něco. No a pak z toho vyjde nějaká jízlivá poznámka, jo, a teď mě to úplně vykolejí, já se naseru, jo, a oni vlastně zkoušej, podle mě to, jestli jsme fakt ten sloup vědomí, o který se můžou opřít, jo, že to je takové jako testování ty samičky, jestli ten sameček je fakt vhodný pro to páření a pro to, aby se mnou měla ty potomky. No, aby mu mohla důvěřovat. Aby vlastně jestli tvoje tím... plány ji nezavedou do nějakých sraček. Proto ti třeba žena, úplně nejvíc, jako vlastní žena, zvláštní, často nejvíc podkopává naše osobní plány. Jo, prostě takový ty ještě nedotažený, neprověřený. Samozřejmě pokud jsou funkční a jede to, tak to ona tě podpoří prostě. Ale ve chvíli, kdy je to v takovým tom zrodu a dodle z toho... Takové ty nejasnosti. Ježišmarja, to je a tamhle radši pojedem, ne do tohohle z toho, jo, a já tomu nevěřím a to nedáš prostě. No. A úplně do toho jede a ty si říkáš, ty vedy, žena moje osobní by mě měla přece nejvíc podpořit. No ale to je prostě půl sebe záchovy. Oni tam instinktivně cítí tu nejistotu. A musí tě vytestovat dřív, než tě otestuje ten svět. A oni to 200 tisíc let, že to prostě jo? Testovali, jak to na těch našich chlapech poznat. No, že to dáme nebo nedáme. Že jo? No jenom, že to se poznáš v emocích. Jo? Takže ona tě potřebuje dostat do emocí. No? Musí, já říkám, že tě musí vyvyklat. Jako z té stability. Jo? Takže... To je hrozně důležitý právě se naučit nebo uvědomit si vlastně, co se děje. Ono v té chvíli to je strašně těžký, že jo? Prostě vyhodí z toho konceptu. Ale pak, když se tak jako člověk uklidní, tak si říká, aha, o čem to bylo do prdele? Jako, co vlastně mě teda tak vyhodilo? A to je třeba technika, kterou já hodně používám, jako fakt se podívat na sebe takhle jako zvenku. Jo? Ne vždycky se to daří, ale pak třeba i zpětně říct si večer, tyjo, proč zrovna já jsem tak jako vypěnil kvůli takové kravině? Jo. A o čem to bylo? A čeho se to vlastně ve mně dotklo? Jo. A možná, že právě jako v té chlapské skupině si k tomu můžeme třeba něco říct. A možná... Já tomu mám hodně. Tomuhle přesně budu právě vysvětlovat, jak je ten muž a sex, jestli teda můžu. No, povídej. Já tady pustím trošku těch informací a toho know-how. Jo. Za prvý prostě my muži, teď budu mít chvilku monolog, jo? Jo. Chvilku, je to tak, že my muži jsme přehrady, jo? To znamená, že my to jako vydržíme, jo, a teď ta žena to jako hrne, ale to je muž jako nepoučenej, jo,
muž, který už jako ví, jak s tím dělat, a já jsem si nejdřív myslel, že ta technika nějak jako někde vznikla a začala se učit, ale pak jsem zjistil, že jenom mají na vesnici vedle nás prostě ty chlapíci, kteří jsou ty starší, tak oni ji umějí. Jo? Hmm. A jenom to nepopisují těma ezoterickými slova, které to budu popisovat já. To znamená, že ty jakoby nasáváš všechno, co jde od té ženy. To znamená, cokoliv tam je, jo? Pum, jo? To je jako bolest. Jo? Teď my se ještě u toho plácáme, aby jsme jako cítili tu bolest. A pak ji vědomě vydechneš penisem do té její krásné, šťavnaté kondičky. Bezedný. No, až do toho srdíčka prostě, jo. A vlastně ona je na tebe nepříjemná, jízlivá a ty jenom to vezmeš a uděláš. A tady seš temnej, tady seš divokej, jo, protože to není jako úplně, jo, to je takový jako... Jo, ty to trošku přehrávám. A ta žena najednou cítí jako... Já jsem na ně jedovatá, ale on je hustej prostě, protože ona jakoby potřebuje cítit tuhle energii. Ono to ani není o tom, že tam něco koluje, ale ty najednou jakoby měníš stav vědomí z toho, já tě vydržím a ona přesně ví, kolik má ještě přidat, aby každý ho rozhodila a vždycky tobě dá to míň a tomuhle dá třeba víc, anebo tobě dá víc a mladýmu dá míň, protože ten to nevydrží. Jo? Takže prostě každá žena přesně ví, kolik má přendat přes tu přehradu, aby už tě to ustřelilo, ale touhle cirkulační technikou, kdy to skrz ní cirkuluješ, tak ji uvolníš. A pokud ji uvolníš, je to situace A. To znamená, že to bylo nějaký její brblání, který s tebou nemělo nic společného. Ona byla v nějakým jako emočním stavu a ty to jenom prodejchneš a fakt to funguje úplně v 80%, je to úplně super. A pak je situace B, který já říkám B, teda, to je takový moje rozdělení, samozřejmě každý to může říkat jinak, ty si to taky hezky nazval, kdy tam má přijít uvědomění. To znamená, že ta žena reaguje za svět. To znamená, skrze ní prochází nějaká jako moudrost, na kterou já se musím podívat, jako musím ze sebe vystoupit a jít takzvaně do toho jakoby třetího levelu nebo jakoby do nějakého vyššího levelu, jak říká Einstein, z té samé situace nikdy nemůžeš prostě spočítat, nebo v tom samém levelu nemůžeš spočítat ten daný svět, musíš vždycky dát další rovinu navíc. A ta další rovina je, že já se dívám jakoby ze zhora a říkám si, co je pro mě jako v tom za zprávu, ne, že já se musím změnit, protože moje žena je úžasná a říká mi tady nějaký strašně důležitý věci, ne, to se mezi dělám nice guy. Jo, hodný ocha, který prostě jako jenom reaguje na tu ženskou a maminka mi něco jako říká, tak já umeju nádobí teda. Ne, vůbec ne. Tohle je chlap, který, jakoby, já tomu říkám otec furat, ne? Že ta ženská jako otec furat, který říká úplně někdy divný indicie, který vůbec nedávají smysl a ty se na to jako podíváš a v té chvíli, kdy na to přijdeš, si řekneš najednou, ty vole, ona má pravdu, já na tu televizi čumím prostě, nebo Facebook, nebo něco. Já se nevěnuju sobě, rodině a světu. Víte, já tady umírám prostě jako ten čas prostě. Jo? A ping, dojde ti to, podíváš se na ní a ona a úplně švitoří. A to předtím mohla být naštvaná. A ta technika dechací pak tam nefunguje, protože prostě tam je něco jako ještě hlubšího. Jasně. A já nejvíc miluju tyhle momenty v životě. Jako fakt jsem za ní vděčný, jednak moje žena mi jich dává denně docela dost. Takže jako to je super, prostě asi se si proto vybral. Protože prostě, jako když seš už v určitým levelu, tak nechceš být se ženou, která jenom jakoby tě ho umí dobře vykouřit, vylízat ti zadek a prostě správně jako si na tebe sednout a udělat se. To není to, co jako hledá. Neříkám, že by to bylo jako špatně, ale... Tak dobrý je, když jsou tam i jiné věci. No přesně, no. Je tam, je, jako v určité době pak už potřebuješ mnohem větší hloubku prostě. Je tam úplně jako jiný jako kvality v tom ženství a tohle je jedna z nich, že prostě ona ti opravdu vyzařuje a nebrzdí před tebou prostě to svý ženství a nevyplače se do polštáře a ne to, protože ty máš dost velkou sílu zvládat ty její hluboký stavy, v kterých sama je ztracená a je často samotný špatně, když na tebe útočí, protože jak vím od žen, tak oni říkají, nás to bolí víc než ty muže, jako nás to bolí stejně, ne, jako ty může. Prostě to je, protože ona ví, že způsobuje bolest a nechce být nepříjemná, takže ona to v sobě ještě nějakou dobu drží a pak to z ní vyjede a jinak, úplně no. Jako co? To je ta kálí bohyně ničitelka. No, prostě, ale je to i v tom moudrost. Prostě, no jasně. Jako, je to i o všech těch emocích, jako, že, jo? Že když ona to jako fakt brzdí, tu moudrost, která prochází skrze ty nelogické signály toho jejího těla, stejně jako to moře prostě vlní, tak prostě ona tím schovává svoje dary pro to partnerství a dělá to tak dlouho, dokud my to nedokážeme přijmout. To prostě je, a za to si můžeme sami jako chlapi. Jakmile se okamžitě, jakmile se otevřem a jsme hustější, ta žena k
tomu vyjede prostě. Jo? To je, se říká, že když by normální žena chodila s Budhou, tak za 2 měsíce ona bude na stejném levelu vědomí prostě. No jasně. Zatímco v obráceně to bohužel nefunguje. My k tomu musíme prostě dojít těma tou prací a tou bolestí a všema těma potkávání se s vlastníma stínama prostě a vším to, co jsme potlačili a schovali. Mě v té prostě souvislosti jenom napadá věta, kterou nevím, kde jsem slyšel, že muž může dojít k osvícení pouze skrze ženu. Ale to není tak, jako že by ta žena ho tam vedla někam, jakože on je někde dole, ale ona právě tím, jak nastavuje to zrcadlo, to si tak myslím, no. Umožňuje vlastně se posouvat sám za sebe, jak říkáš, a pak nakonec si ten chlap řekne, ty vole, fakt, já jsem tady teď šuměl tady den na televizi a místo toho jsem mohl udělat spoustu jako jiných užitečných věcí, že jo? Meditoval, a on to nedělá kvůli té ženě, že jako žena mu nadává, ale ta žena mu pomohla vlastně dojít k tomu vledu, že tohle já přece dělám blbě a je to pro mě dobrý. A sám za sebe to prostě změním. Já jsem buddhista a my tam máme takový, jako, jsou nějaký rady typu, že když muž nezažije sex v tomhle jako životě, tak nemůže v tomhle životě dosáhnout osvícení. Jo? Že to je jedna z věcí, že tam musí dojít k propojení jakoby těch principů, jo? Toho yinu, yangu, nebo prostě jak by se dalo říct. A když ho jako nezažiješ vlastně, a spousta těch jakoby hlubokých technik, že jo, toho tantrického buddhismu je právě, že se pracuje ve spojení a různě se tam posílají prostě ty... Oni vlastně pracují s radostí, to je hrozně jako hezká věc, jo. Ty jsi v tom spojení, tady vzniká ta radost a protože meditace sama o sobě je dost suchá věc, jako tam se to jako moc neděje, jo, pokud zrovna kolem tebe něco nehoří, nebo není hrozná zima, nebo tak něco, aby se opravdu něco jako dělo, tak vlastně je to taková někdy jako nudná činnost, jo, z určitýho pohledu, jo, samozřejmě je to o tom. Ale když meditujete v přírodě, že tak je to jiný, to už se něco jako děje, ale být jenom tak zavřený a nic a být to strhnulý vědomí, tak určitým způsobem tě to jako zastavuje taky. No a oni právě začali používat to milování, protože tam je ta živost, ten pohyb a prostě to spojení a ta divokost, která jako vzniká v té pánvi a teď on vezme celý to vědomí a posílá ho prostě jakoby nahoru, že jo, do téhle oblasti a vlastně se jakoby vystřeluje do toho nahoru a zase dole, zase se miluje. A tím vlastně jakoby, jak jsi to říkal ty, jo, on jako nabíjí celý ten energetický systém a v určité chvíli to udělá a ty najednou jsi v totální radosti, ten orgasmus vlastně vybuchne v celém tom těle, jo. To je, jako zase to samozřejmě představuju, protože ten zážitek zase takovýhle nebyl, ale jako musí to být jako naprosto úžasný, kdy ty jakoby hoříš a oni říkají právě, že osvícení je 100 000 orgasmů najednou v celém těle prostě. A věřím tomu, že tohle by mě jako zajímalo, že jo, no, jenom, že ono je těžký dneska najít na to učitele. Já nevím, jak to máš ty, ale já jsem jako procestoval dost jako celý svět a hledal jsem ty takzvaný tantra guruji prostě. Já vždycky jsem našel jako zajímavý lidi, ale nikdo nebyl jakoby v tom, co se jako popisuje, jo? Že jako to, co jako čekáš, ten jediný, který tě prostě někam dovede. A já jsem se bavil jedním úžasným člověkem, Karmapa se jmenuje a je to něco jako je Dalai Lama, tak prostě je meditační jakoby boss toho Tibetu, to je Karmapa. A on říkal, že dneska už není čas na guruji, dneska je čas na hledání v srdci. No to já jsem chtěl přesně tohle říct. To ti řekne ten, který to vlastně by měl jako nejvíc propagovat, že jo, prostě. Já jsem moc necestoval, ale mám úplně ten stejný názor, jo, že fakt dneska si každý tu cestu musí nějak vyšlepat sám asi. Nemusí, může. Jo, prostě máme tu šanci, těch informací je tolik. A je to jenom o tom, jako jít do těch emocí, jít třeba, jako fakt tantra je v tomhle úžasný nástroj, který ti dá tu energii, ten pohon k tomu dojít. A zjistíš pak, že ten celotělový orgasmus je úplně úžasný od toho normálního. A pak zjistíš, že se můžeš dostat úplně někam dál, jakože že vlastně to uvolnění a to otevření po tom celotělovým orgasmu je vlastně úplně to nejlepší. To potom je ještě zajímavější než to přitom, no, přesně no, tak. Jo, no. Takže, vědomí milování, no. Já jako fakt si myslím, že nemá smysl moc někam cestovat, protože ty informace tady prostě jsou a dají se najít, takže jediný, co ano, by mohl ten někdo předat nějaký ten osobní příklad, jako že fakt na vlastní oči vidí, že ten člověk takhle žije, že to takhle má.
No ale si takový člověk vůbec... Já takovýho nenašel. Jako no, vím o pár lidech, že tam sedí v těch jeskyních a dělají takový ty otisky, třeba rukama do té skály a takovýhle ty pohádkové věci, ale s těma lidma se stejně nesetkáš a musíš mít a jako... Ono hlavně, víš co, já úplně dobrou karmu, aby si je našel prostě. No. To taky, no. Oni tak jen tak s někým se taky úplně nechtějí potkat, protože se nechtějí stáhnout někam dolů, že jo. Takže to taky o tom je, že vlastně... jestli chceme potkat nějakého učitele, tak samozřejmě musí být o něco vejš, ale jako určitě nebude o x levelů vejš. Protože ti nic nepředá už. To bude takový sen, že to... A hlavně ani ty pak nejsi schopný to jako převzít. To myslím, no. To myslím, no. Prostě to nefunguje. Se říká, že když normální člověk se potká s Budhou, tak ho ani nepozná. No, tomu já věřím. Je to takhle, jako kdyby se bavili s náma tady. No. Ne, že bychom byli Budhové teda, i když... Já jsem potkal pár lidí takhle třeba na těch vesnicích jako a fakt jsou to ty chlapy nebo i ženy, které opravdu jsou spojení s tou přírodou, že prostě mají třeba ty zvířata doma a mají tu louku za barákem a chodí do lesa na šišky. A to jsou neuvěřitelně moudrý lidi, kteří jako v podstatě ani neumí moc číst a psát třeba, nebo prostě, ale ta přirozená moudrost z nich je, jo, a to je právě to, co si myslím, že bychom asi měli se k tomu vracet. Ale mám kamaráda, který říká, já jsem našel svého učitele, on dělal ninjutsu a takový tyhle ty jako japonský techniky. A on říkal, já jsem našel svého naprosto hustého učitele, tady vedle ve vesnici. On říkal, je to takový děda tady. A on, jak tam uklízí ty bobky těm králíkům, tak mezi tím řekne takový moudra, no, jasně. Že já prostě, mě to jako zapadá. On říkal, já jsem tam jak na zenovým nějakým retreatu a ten dědek tam říká ty koany prostě o tom Česku a takhle a prostě a mluví mi tam chvíli, mi tam něco jako říká, pak mi dá napít pivo, dá mi kus speku a cibulí a pošle mi prostě domů. Přesně, no. A úplně říkal, to je takový načasování těch jeho rad. On říká, on vůbec nic není jako vzdělaný, on je prostě normálně tam má králíky, že ho, má tam nějakou prostě kozenku. On prostě je v té přirozenosti a nekomplikuje si život zbytečnýma nějakýma konstruktama a já nevím čím, prostě žije. Já vůbec si myslím, že bychom si měli ty životy nějak jako víc zjednodušovat, že si je zbytečně komplikuje. To je velmi chlapský. No. A podle mě nejvíc, co mě zasáhli jako lidi nebo učitelé, tak byli nekomplikovaní. Byli velmi jednoduchý a zvenku vypadali jako úplně normálně a hlavně nebyli nějak jako, jak bych to řekl, že jako to nehlásali, že nepotřebovali vlastně jakoby ten důkaz té společnosti, že oni jsou dobrý. Oni už tak, jak byli, tak sami byli prostě kompletní. Jo. Když se setkáš s Dejdou, to je prostě jakový úžasný vnitřní člověk, jo, skromný prostě a totálně srdcový, on se takhle k tobě posadí a pak ti řekne takovou věc, která ti jako totálně rozseká prostě a říkáš si, ty vole, já jsem takovej idiot prostě, tohle sto. A on ti to jenom tak řekne jako hezky ze srdce a je to tak, to je prostě, no. A říkal, a to, co je ale zajímavý, asi jak jsem tam teď byl naposledy, tak říkám, že to zajímavou věc, říkal, opravdu ten cíl života, ten purpose, prostě ten, to, pro co jsme se narodili, to je často jako velká řehole. Jo? On říkal, já když píšu knížky, tak je to jak když píšu vlastní krví, já se do toho fakt musím dokopávat, já to jako fakt psát nechci. A myslíte si, že mě jako láká jet do Evropy dělat vám tady tuto skupinu, já úplně nenávidím lítání letadlama prostě a ježdění autem. Kdyby bylo na mě, tak cíl mýho života by bylo sedět u řeky. Já jsem to úplně... A on říkal, prostě skupiny se zvětšujou, zmenšujou, ono to nějak jako je, ale když tam přijdu, tak v té chvíli to vím, najednou to jako teče. A on říkal, když si sednu k tomu stroji, tak to tam je a najednou to mám. Ale vždycky ten krok těsně jakoby do toho to udělat to já znám, je hrozně bolestivý. Prostě, to tak hrozně mě baví, co říkáš, protože já vždycky, když mám nějaký jako jecevý, já si říkám, ty vole, jako... Mě se tam nechce, ty vole. Jako a teď se já tam těm lidem budu vykládat. Říkat, jo. A pak najednou to tam tak, a jede. Prostě, a pustím muziku a už to tam je a už jsem v tom a už jsem jako strašně... A když to končí, tak jsem sice strašně utahaný, protože do toho jdu fakt na 100%. To máme stejný, no. A úplně jako fakt druhý den jsem úplně odvařený, ale je to prostě úžasný, jo. A fakt... Mě to hrozně, a lidi mě tak říkají, vy máte takovou pěknou práci, já říkám, no, a mě to hrozně baví. Na tom semináři, no, jo. No, ale tak jdu domů a říkám si, ty vole, já bych si dal tak 3 měsíce volno třeba teď, jako, jo, a to mám nasekaný prostě ty semináře, že jo. No, tak já to zase tolik nemám, ale. A já mám jeden víkend do roka, no, volno 2. To je jako radost, no.
Já jsem byl u čínského doktora a on mi říkal, hele, takhle mi měřil ten tep. A říká, pane Vojík, vy jste jako podle toho tepu tady, jste jako mrtvej. Vy vám to tam jako vůbec jako nebublá prostě. Ale vy mrtvej nejste, takže mi to tady jako prostě něco jako špatně. Vyberete tu energii někde jinde, než v těch ledvinách, kde by jako by měla být. A já jsem mu říkal, já vedu semináře, no. A on, no tak to je ono. A on ještě nazval, že existuje nějaký jiný zdroj, jo, že normální člověk to někde bere. Jo. A on říká, a pak existuje nějaký takzvaný jako, nějaký božský, nějaký bůh to nazval. Jo. A tam je prostě nějaký jako napojení, který berou ty lidi právě, který jako něco vedou, který jakoby dávají, že jo, buď jsi jako třeba nějaký kněz, nebo jsi prostě šamán, nebo cokoliv. A právě to proudí přes tebe. A pak mi to změřil a říkal, jo, tak tady už vám to jako jede, to je přesně jakoby ono, díky tomu vy přežíváte, díky tomu jste zdravej. Jinak byste už měl mít prostě problémy s játrama a tuhle s tím. A já jsem říkal, to nic nemám, trochu mi pálí žáha někdy, ale a to už teď taky není naštěstí díky tomu čínskému doktorovi, takže. Takže my bereme prostě ten zdroj někde jinde, no. Chýlíme se ke konci, já se s váma loučím se i tady s Ivem a chtěl jsem vás pozvat, abyste dolů napsali nějaké svoje komentáře, otázky a pokud to budou otázky, tak my na ně s Ivem rádi odpovíme. Najdete je na mojem webu pod tímhle s tím videem, pod tímhle s tím webinářem. Těšíme se příště a na mužském srazu nebo někde jinde. Ahoj. Ahoj. A jdem na to maso. A jdem na to maso. Tady. Maso.